Fojte chlapi, jdeme a přepadají. Kde jsou všichni? Co to je jízda? Stříbrné helmy? To je, jaká ta jízda? To je už ta lepší jízda, ne? Ach jo. Kopíníci. Nemáme střelce. Počkejte, všechno, co má? Kde má zbytek? On musí být schovaný v lese, ten zbytek, to je hnus. Jízda na kopec. Trolové vůz na kopec. Trolové, probojíte se tímhle lesíkem asi. Sem nikam uvidíme. A dál nevím. Nazdara zreli. To mi k ničemu. Wow. Vy okamžitě připravte boj s nima, vy sem. Kdy jste tohle, aha, okej. Okay. Jak to tady je? Fuck. Vy sem. Ty sem. Ty pojď sem. Šajze. Vypalte na ně. Vy se přesuňte sem. Trolové by se měli přesunout spíš. I když možná tady z boku to vemte. Vemte to tady bokem, tak to bude lepší. Ještě máme jedny troly, tak vy to vemte tudy. Ty vole. OK. Ty mi kosej teda, co jsou ty? Jesus. Ne, sem, vy tam pak blbě zahučíte do toho. Ne, to je Lord. Sem. Jak to tady probíhá? Dobrý. Střelce nedohoníte, ty vás akorát zmasakrujou. Zkusíme to, uvidíme to. Vy pojďte zkusit opětovat střelců palbu. To samý asi i vy. Ty krásno, ten náš lord dostává na držku. Kdo to je, tenhle ten? Vylečíme ho potom. Jo, jsi boss. Nic moc nedělá. Tak. Vy musíte na ně. Peace.
Ty vole, tyhle střelecký, ty sestry z Avelornu, já si je pamatuju. To bylo nejlepší. Pojďte aspoň narušit do prkínka, ať nemůžou střílet, prostě vyrušit je. Nenechat je střílet. Ten jejich lord šel do háje, pojďte, jdeme dál. Postupujte vy, hnusný smradlavý zelený kůže. Jak to, že nemáme další vák, do prčic. Jdeme. Jdeme. A dobrý zdraj. To pěkně hnusná bitva tohle. Černí orkové téměř mrtví. Jesus. A to je prosím pěkně devítková jednotka. Elitní, ta je hlasná. Proti normálním hetovým šermířům tam bojovali. Stejně dostali prostě na kokos. Čau, Skabone. Jo, vlastně. Standarda je tady, ale regiment je tady. Kromě těch z těch pár. Budou útočit na tyhle. Dobrý, a oni útočí na... Útočte na ně, vy! Vole, takže tahle armáda je relativně vyřazená z boje, v podstatě, musí doplnit. A to jsme ani nesejmuli. 1, 2, 3, 4, oni mají 4 ty se... 10% to beru. Tady je. Tady nic nemám. Já si musím zajít do sídla. To není moc lepší. To rozhodně není moc lepší. Aspoň tak. Stomping elves is Grom's speciality. Přijmi z nájezdu. To mě asi nezachrání. Hrší, že mám už pouze pár kol do konce vágu. Jakmile skončí vág, tak jsme vlastně asi skončili i my. A to jsem si říkal, je, to je super. Jo, oni šli dozadu, tak to je, ty vole, to je super, s Bretoncema jsme uzavřeli příměří. A ještě odhalil to přepadení, ty vole, tak je to k ničemu. Ach jo, není. Hele, 4% na kritický neúspěch. Ne, 67% na úspěch, ne, dáme kritický, dáme vám neúspěch. Proč se mi tady rozlejzá nákaza? 15% plus 1%.
neděli bude zase golf, musím ti vrátit porážku. Hele, nevím, uvidíme. Vypadá, kdyby ty armády jeli někam do háje jejich. Máme 6 kol. Ani na stěle armády, to jsou dvě, a počkej, okej. Okay. Jo, on je v pochodovém, ale... Když pojedeme sem, tak by mě teoreticky neměl... I když může jít do pochodového a může bojovat v pochodovém dvě armády proti mně. Jo, on má pochodový a to ujel takovej kousíček. Jo, no, jeli do tohoto oblíhat. Rytíři Storgaval. Ty kráso, okej. Okay. Má cenu to bojovat? Já... Věřím, že... bychom mohli udělat nějaký větší ztráty než ta automatika. On má dvě ty jednotky, okej, okay, tady. Ale zase zdržovat se tím... Ti totálně rozdrtí, já vím, že mě totálně rozdrtí, o to nejde to vyhrát, jde o dělat potenciálně větší ztráty než automatika. O co jsi přišel? O hodinu a 42 minut streamu. Ne jo, proč ne? Proč ne? On to ještě rozdělil takhle, to je šulín. On to rozdělil na tři armády, ty vole. Víš zase. Škoda, no, ale GGDP, škoda, no, škoda, že ten stream nezačíná vždycky ve stejný čas, to by bylo lepší, no. Já vím, je to na prd. To jsou taky, to jsou ty hetoví šermíři, To jsou lvy, jo. To je super, že mi ten počítač ty střelce dal, aby čuměli sem. To je výborný, ale děkuju. Mám já vůbec? Tuhle věž? Kontaktní pěchotu před hradby nemůžeš dávat jednotky. Ne, počkej, možná bychom mohli udělat, když na nás útočí ohromná masa nepřátel, takových jako, řekněme, nemrtvých zombí, ledových, vedená nemrtvejma ledovejma generálama, který téměř nejdou zabít. Možná bychom mohli všechnu naši armádu dát před hradby, před opevnění, který jsme postavili, a abychom překvapili útočníky, tak bychom mohli naši masivní jízdu, čí to je několik desítek tisíc bojovníků, poslat na steč. Jen tak, proč? To je dobrá taktika, ne? Já mám pocit, že jsem to viděl v nějakém filmu nebo seriálu. To by možná mohlo být.
To si mám pocit, používá v Rome 2, buď asi. Já mám takový pocit, že to spíš používali v jednom seriálu, když chtěli rychle ukončit poslední sérii. Zajímavé je, zmasakrujou ty lvy, beranidlo nic nemá. Hele, posily přijde o tam, tady bude nejvíc vojáků. Tady máme 2-3 regimenty. Dáme vás sem, ono se tady bude bojovat na hradbách hodně. To dáme sem a vás necháme asi pravděpodobně tady. S tebou já můžu jít na hradby, ale teď otázka, kde bude jako největší boj, že jo? Kde se bude nejvíc masakrovat, tak tě necháme tady. A tahle střelecká jízda je mi v podstatě k ničemu. A vlastně není, technicky za to není. Orlové, okej. Okay. Eagles, Gandalf, Eagles. Co kdybychom použili orly a hodili ten prsten ze vzduchu do svý sopky? Ne, ok. Musíme tam mít pěšky? No, dobře. Nestřílejte na ty věže, to stejně nezničíte. Střílejte na tu pěchotu, která jde zatím. Ah, oh, fuck sake. Ale to jsou ty jejich super duper rytíři, to stejně nemám šanci to. Proč oni mají tak debilní úhel? Oh, oni mají větší dostřel. Ha! Ah, oh, fuck. No, tebe tam posílat nebudu, protože ty hnedka chcípneš. Ne, na ty zraněný. Prohojte se, rychle! Těch orlů má prostě hodně. No. Proti těm orlům to je... Jo, rovnou mi zautoč na mýho šéfa. Hej! Proč to... Můžete zautočit sem? Dělají šílenou paseku, ty orlové. Wow. Ah. Na letecké jednotky bych znal řešení z Wargame Red Dragon, kanony Vulkan. Na tohle by se mi hodilo menší brrrr. Taká A10, pár přeletů, brrrr. Boys. Tady to kaput. Dobrá.
Ne, oni si s nima nedá ani neuproti ním moc bojovat na blízko. Já nemůžu ani... Ah, fuck. Dělej. Ah, hitboxy tady. Tady mají hrdinu. Tady mají dalšího hrdinu. Shite, okej. Okay. This stinks. Zničte ten jeden regiment, pro boha aspoň. Dobrý. Okej. Okay. Těsná porážka. Těsná porážka. Těsná porážka. Stříbrný helmy jsme zničili komplet. A to jsme málem zničili. To asi mrtvý nebude. Třetinu jsme jim sebrali. Ach jo. Co ta spoura tam? Ta žije, bouří se. Yikes. Tá, tohle samozřejmě nedoženu. Jaký má pohybový dosah? Tak sem možná. Ty vole, fakt, že ho doženu? Nekecej. To je snad poprvý. 1% doplnění asi nepomůže. Úžasné. Tím pádem můžeme jít dál. Já to jsem chtěl vlastně. Tady nikde není. To znamená... Pochod. Jo, tam chybí. Vlastně on to nedobil, vlastně on to jenom vyplenil. Even the law master could not. Kde ta vzpoura? Vzpoura? Zmizela. Hele! Pojď sem ty šmejde špičatej, ušatej. Aha. Ridiculous. Unwise. Já to je v pochodovém. Ty vole, jsi mi zel... Je to vyšadovíři. JK, 1, 2, 3, 4, XD. Víte, díky za follow. Hele, 3% šance na zranění hrdiny. To je úspěch. Ne. Tady máš víceméně všechno už, co mít můžeš. Výprask síťovko. Výprask síťovkou, no, dobrý, pravíme. Tady je super poslušnost. Dobře, máme vák, pak bude poslušnost do háje. Pojď se podívat, no tyjo, já když vylezu, tak na mě zautočí, proti tomuhle nehraju. To je,
To je kolik, to je 15 střeleckých regimentů. 15 střeleckých regimentů plus je tady hrdina, stopař, který podporuje střelecký regimenty. To, já bych se k ním nedostal ani. Ani bych k ním nedošel, k takový armádě. Ježišmarja. Ach jo. A to jsem myslel, že se dostaneme teďka přes kanál a zautočíme na elfy v jejich, na jejich území. Ne, to prostě je bez šance. V momentě, kdy já můžu, tedy kdy mám vák, oni spustějí ofenzívu a... Grave news, my lord. Word is spreading across the land of a dark power rising in the northern wastes. The armies have prepared your defenses well. Mě asi nezajímá, hele. Jo, díky, že jste mě nechali. Přepadení bylo odhaleno, samozřejmě. Naverbuj tento typ jednotky. Kámo, neviděl s náhodou, že mi chybí jaksi... finance. Tak co to tady je za armádu? Tohle fakt, to je jako vyrovnaný? Nebo být... Vák chci poslat jako první, jenže jen bude trvat, než přijde vůbec. Takže hold, budeme muset vyčkat asi, než nám přijde vák. Jak malý děcko, to jo. To jako já, když si stěžuju, že tahle kampaň stojí za prd. Podívej na mě, furt útočej, uéééé. Můžou se schovat černí horci? Můžou. Tak zalezte do toho lesíka tady. Jelens ty šmejí se schovat nemůžou. Uéééé. Na bajťa. Počkej, co prosím? Teď je otázka, kdo přijde dozad, jestli... existuje, prosím, pěkně nějaký jednoduchý způsob, jak to... Existuje, ale musíme se posunout dál. Vtipný bude, že tady bude útočit ten jeden elfský lord, ten šlechtic jeden. Že tam mají dvě posily, že jo? A jednou z posil je samostatný šlechtic. Jop. Přesně tak. Ach jo. Ty vole, já ti snad zatleskám. Ještě si zatroubí na tu svoji trubku. Jo, vole, zatrub si.
Tak to zase otočíme, hoši, co? Co myslíte? Dobrý. Tak, Vák nám mezi tím přišel. Vák. Proč je takhle odsunutej? Vák končí za 4 nebo 5 kol, takže... To hezky využijeme. Víte co, já jsem chtěl zkusit, jsem nad tím tak jako uvažoval, že bychom mohli zkusit tohle. Uvidíme, jak se natočí ta jejich armáda. Nechci donutit, aby se otočili. Tím dělá jenom takový oblouk. What? Nějaký kouzla na nás tady sesílají. Boys, let's get it, boys. Sešli to ty vole, jak dlouho ti to trvá? Uí! Tak, tak, tak. A Daniela s Rýsabem. Ahoj. Ahoj. Vítej. Moc děkuju za Rýsab.
Jak se vede, jak se daří. Dobrý. Pojďte je trošku zmasakrovat. Nazdar, protektore. V pořádku, nic se neděje. No, tak, vozy jsme zapomněli. Za to tu hlavy netrháme. Něco bychom ještě mohli stihnout zmasakrovat, pár jednotek, nic málo, jo. Něco jsme stihli zmasakrovat, no kam. Dobrá. Měj se a zrali, čau. Teoreticky bych mu, jestli budou nějaký peníze z téhle bitvy, abych mohl spojit některý ty gobliny a dát mu něco novýho, jestli tam něco bude. Kolik tady budeme mít peněz? 5600. Takže 11 000 máme, výborně. Obsadíme to. Ach, chcípněte, chcípněte, chcípněte všichni. Ušatý svináci. Tak, přemýšlím, že bych je spojil za předpokladu, že mám něco, co mu můžu dát. A úplně asi jako nemám. Za předpokladu, že tady můžeme zůstat jedno kolo. Nope. Naverbovat nějakou neskušenou jednotku. A můžu naverbovat nějakou... Už jsme v minus jenom 2k. No, protože jsme přišli o jednotky. Hele. Ne, fakt, nestihneme nic. Já si jdu odskočit v rychlosti, než budeme pokračovat. Za chvilku jsem zpátky. Pointiers are just big stunters. Nepřepínejte kanela. Jo, jo, nepřepínejte kanela. No. Jsme víceméně dostali zpět to, co jsme měli. Právě já nevím, jestli vůbec tady má smysl jako stavět něco. Akvitány jsme. To bude bolet. Tam bych poslal tohle, ten má nejmenší, a to bude zase stát víc peněz, že jo, ale to nevadí. Zkusíme takhle. Co? Ježibaba může poslední bodík někam dát, ježibabo. Baboraď, ježibabo, to je furt zaplesený ty brýle.
Babo, rád ježí Babo. Zkusil si Age of Empires 2. Zapomněl jsem, jak je to super hra, jo? Tak mi napadlo, jestli bych neskusil některý z dílů na YouTube, nebo aspoň na Twitchi. Já na YouTube netočím nic. Všechno, co je na YouTube, je z Twitche jenom. Já nemám dostatek volného času. Den nemá dostatek hodin, abych byl schopen natáčet, abych byl schopen pracovat, mít nějaký osobní život, natáčet YouTube videa a ještě streamovat. Takže streamuju, protože to mě baví víc. A vzhledem tomu, že někteří lidi prostě nejdou na Twitch a koukají na YouTube jenom, tak dávám ty záznamy na YouTube, jinak bych to nedělal, protože... Tak jo, sbírá to nový diváky, to jo. Z nějakého tisíce zhlídnutí možná jeden divák přijde na Twitch. Asi ti dáme sílu zbraně normálně, tady jako úplně trtivej čelní útok, asi do čelního útok, boje tady nepůjdeš. A ti dáme zbraň, sílu a nazdar bazar. A tady ti dáme přepadení, postavení, přepadový a takhle. A zkusil by si to někdy, já jsem to hrál, když to vyšlo. Ty vole, to je poprvý snad. Age of Empires Definitive Edition jsem hrál, když to vyšlo. Streamoval jsem to, je to na YouTube, je to velmi sledovaný a velmi hejtovaný. Protože to prej neumím hrát a hraju to špatně. Nehraju to tak, jak to hrajou ty lidi, co na to koukají, takže to hraju špatně. Tobě já nevím, co ti dát už. Ty už máš všechno, krás technologii, co, k čemu mi to je teďka už. Šíří veřejný pořádek vlastně tady už, když to tady seš. Age of Empires 2 je tutorial byli, ale chápu, že to byla výjimka. A zkusil bys, co, tutoriály? Jaký tutoriály? Co s tutoriálema? Přepadení bylo odhaleno, jak jinak. Na Transport Fever 2. No to jo, a co to má společného s Age of Empires? Nebo... Co to má společného s čímkoliv? Že jsem dělal na Transport Fever 2 tutoriály. Tutoriály jsem dělal kdysi dávno i na... Elite Dangerous. What the fuck? Ah, oni se skonfederovali, kdy... Ah, Jesus. A kam... Mě zase nahánějí někam úplně dopryč. Montfort se jim neubrání. Možná bych je... Tyjo, on by to stejně nedosáhlo. Dobře ten pohyb. Protože když se pohybujete podzemní chodbou, tak máte šanci, že vás někdo jakoby napadne, že jo? A podzemní... Toka, to si nepamatuju, to bylo hodně dávno. Ale jinak jsem tutoriály snad ani nedělal. Jo, na Dotu Underlords, nebo předtím teda ještě se to jmenovalo Autochess mod, ale nevím, jestli jsem dělal ještě v životě někdy na tutoriály. Na to, to je takový nevděčný. Protože vy, když jdete podzemní chodbou, tak vás můžou zachytit.
a přepadnout, jenže ten boj je jasný, prostě dlouhá podzemní chodba z jednoho konce. Jo, to není klasický přepadení, jakože na vás utočí ze všech stran, což je ta lepší varianta, to podzemní přepadení. Problém je, že když vás porazí, tak se nemůže stát, jakože utečete nebo něco, jo, že prostě nemůžete utíct z toho souboje a musíte bojovat. A když vás porazí, tak vás myslím, že rozsekají totál. Teď už nevím. Poslední, když jsem to zkoušel, jak bylo někdy s trpaslíkama nebo právě se zelenýma kůžema v jedničce ještě. Každopádně jsem si říkal, že by bylo jako, jestli to nejde udělat, že bych šel podzemní chodbou k němu a on by mě zachytil a bojovali bychom spolu. A tady evidentně už asi nic není. Tak s tebou já musím jít dál, kamaráde. To víš, jo. To víš, že krašneš všechny. Jak se sem dostal ten... Jak se sem ten... Dvě kola jsou, nebo tři kola, nebo jak dlouho jsou? Chaosáci? Odsaď někde? Jdou? Odsaď dokonce. Odsaď jsou, jo? Jak se dostal ten agent chaosu až sem? Tak rychle. Počítači? Mám takové podezření, že podvádíš. Oh, ten mi vylevloval. OK. Orčí prasata, prasata. Ani to neskoušej. Dej to sem. Obejde, proč ne, jo? No problém. Já jsem se podíval, kolik mám dokonce vágu. Jak dlouho se mnou ten vágus tady bude? Dvě kola. Přepadení. Bylo odhaleno. Proč máme tak blbý vztahy, tyjo? Jsme měli docela dobrý vztahy. Zlepšuje se. Kuron je na tom špatně. Vůbec mi to nevadí. Může někdo spacifikovat ty pitomí elfy. Smarathi will hear your insignificant. Who seeks the counsel of the Witch King? You dare. A zase zpátky. Tak je pocit, že i tak by byli schopni dobít tohle. Nemáme peníze. Nemáme peníze, nemůžu za nic stavět, potřebuji něco vymlátit, vyplnit nějaký. Tohle je 6%? 183 peněz je nic, 6% je dobrý. A Akvitány dobil. Hele, to je dobrý, aspoň tady budu muset zakládat tu osadu. To je fajn? To se mi líbí. Grimgor dostal mimochodem na zadek, pač tam skoro nebylo vidět v poměru sil ta moje barva a teď jsme na půl. Na půl. Teď jsme téměř vyrovnaný. Možná mu skončil vák spíš asi. Vyvinuli jsme novou technologii. Příjmy splnění sídel. Tyhle mi přijde, že ta ekonomická vák selhalo. Vole,
Vák selhal, přitom mi to dalo odměnu za vák. Když jsem ho splnil před 18 koli. Jojks. A... Co udá čištění nákazy? Asi možná... Ne? Ještě oportunistům doplníme. Třeba on tam nedojde. On nikdo nikam nedojde z nich. Oni jsou tak marný, že nikdo z nich nikam nedojde. Pojď sem. Čau Metaliku. My jsme měli být z dosahu toho. Vy... Ahoj. Hippizáci nechcete. Hippizáci nechtějí mír. Ty vole, ty si tady rozrostli. Okay. Nemáme uvaříno. A já... bych možná uvařil něco úplně novýho, co jsem ještě neměl. Sice mi to nic nedá. To je to, že mi to nepomůže nějak. Když uvařím ty věci, co jsem ještě neměl. Drobová klobása s houbama. Je nový jídlo, ne? Myslím, že není to jídlo nový, nebo to bylo už... To... Počkej, tak ty recepty... Only the finest armpit grown shrooms. Okay. Mm. Překvápko, kamaráde. Překvápko. Zůstane po tobě. What the fuck is this? Jo, to jsou naši. Yes, spojenci. Zůstane po mně kuchařka, no. Bude pak orčí verze Zdeňka Polorejcha vařit goblíní nohy na svítících houbičkách. Jo, tak to si rozhodně nemůžu dovolit prokletí. Jo, tam je to prokletí po nějakým... Po nějaký době, že jo? To si nemůžu dovolit. Teďka vrátíme jej. Ne, vemte si to. Už to nechci. A dáme mu čištění nákazy. Zničení frakce přislouvači chaosu. Osudový příliv horda chaosu se narobil ještě jako nevrosudný. Tohle to mě nezajímá, to je úplně na druhém konci. Zmizelý hrad Baston. Negativní růst. Pff. Jako fakt. Divine belly. Divine belly. Jo, já už nemám vák. My ne, už nemáme vák. Ty šmejde. A ještě to dosáhne to sídlo. Ty šmejde. Hurá. Dej sem prachy. 1100, dej sem prachy. Cípněte všichni. Grom the pouch. Grom the pouch. Pouch, pouch, pouch. Čeče, já si ti dám drtivý čelní útok, pač se docela hodí. Yep, tahle armáda mě trošku děsí jako, ale to je jedno. My jdeme sem plenit. To je pravda, nač meč, když potřebuji sekáček. Vidíš, tak jsem o tom nepřemýšlel ani. Ale kdyby náhodou se... A teď nemůžu. Jak to, že teďka nemůžu?
celou dobu, co streamuje, se, jsem mohl a... Snad se bude brzo plenit, no. Minus 8. Teď to všude půjde dolů, minus 6. A tady by měla být stovka, tak tady by to mělo vydržet nějakou dobu. Já potřebuji teďka hodně bojovat, abych zase získal reputaci. 80. Fuck off. Mě bejt. Ach, mě bejt. Přestaň mě přesouvat někam, kam nechci. On mi to vyplení. Snad, ty vole, ne. Počkej, to si jdu vyplenit sám. Ježíš, ještě aby mi říče vyhlásila válku, tak to budu úplně nejvíc nadšenej tady. Jop. Zatím dobrý, ale zatím v pohodě. Loutky chaosu. Ne. Těsně vedle, málem jsme způsobili diplomatické faux pas. Dík. Nějaký penízky potřebujeme. Boys. Co ty máš? Třetivý čelní útok, to by se ti taky hodilo. Ej, jsem mu mohl vylepšit tohle. Začíná být tady docela klid, čas možná se vypravit dál. Se za armádu. To je jak vzpoura. To je jak musilonská vzpoura tohle. Jo, my máme vlastně spojenectví. Ale pro mě, za mě si to vemte. Přidejte cukr, těstoviny a kus dřeva. A máš vykající pokrm hodný skřeta. Něco takovýho. Ha, Reikland a Middenland. Úžasný. Jo, jenže oni mi to budou šířit nákazu, ty špinaví piráti. Špinaví piráti by to budou šířit nákazu. Jop, smrt z vejšky? Já nemám s tebou katapulty žádný, kamaráde. Cože jsem ti to smrtící? Jo, ne, tady drtivý. Jo, vidíte, taková bitva o ničem. A my jsme jí... To jsou slabý, tyjo. To je slabý plenění tohle. A zase level. Ach jo. Já s tebe musím udělat obrovskýho, největšího borce. Bojovníka. Nebudeme provokovat moc tu. Chaos jsem chtěl tam, jsem přemýšlel, že zabijeme agenta chaosu, ale ne, asi ne, hele. Doufám, že tenhle pirát tam mě nezautočí. Já už nevím, jak oni se chovají, jestli oni útočí na všechno, na moři, nebo...
Hele, ne, u Grimgora máme dobrý vztahy. Ty vole, kdybychom ho konfederovali, to by bylo dobrý. Jasně, že útočí na všechno, co se hne. Ty vole, to si dělají srandu ze mě. Bouřná havěť. Práčata mihotavých běžců. To jsou ty koulometači, ne, vrháči varpovýho ohně. Výborný. Ty vole, takže já se ani nedostanu. Co dělá skill otravný prděla? Myslím, že jenom odolnost vůči střelám. Já se ani nedostanu přes to moře, protože mi tady zastaví vole skejvení. Ne, to já nebudu bojovat, ty vole, já jsem unavený v té bitvě, ještě máme pochodový postavení. Já to prdím na tohle. Nope. Ty vole, My Little Pony. My jsme svěží, what? Jak to, že jsme svěží? Tak to zkusíme vybojovat. Já nevím. A uvidíme, zkusíme to vybojovat, když tak to načtu, protože tohle mě... Tohle mě bude stát asi hodně a jestli mě to bude stát hodně, tak... Tak je to špatný. What? Všichni tři tady budete. Aha, tam se neschováme. My musíme jít do útoku, protože oni mají ty vrhače, ty děla. Ježíš, vás jsem tady zapomněl úplně. No. Těsně vedle. Já je nebudu moc asi ani použít. Jako střeleckou jednotku. Já je budu muset použít na blízko, aby je zaměstnali. Se tam nevlezou, jsou moc tlustý. Jenže oni jsou... Ne. Jo, my máme tu výbušnou munici vlastně. Jajks, to bude bolet. Wow. Moje morálku v háji. Ty mají morálku v háji, okej. Okay. Aha, oni oba mají morálku v háji.
Dobrá, ty jsi co zač? Co to je? Klanové krysy? OK. Goblini si s váma poradí. Vrači varpového ohně. Vy to můžete proběhnout tudy, ty trolové jsou relativně rychlí. Jo, tady už se nám to začíná zaklasávat, OK. Jo, proti zlobrům, to je super. Co jsou běžci smrti? Dobré polet. Jsem zapomněl úplně, že oni mají tu podzemní zhoubu, ne? Že na mě můžou zaútočit z podzemí. Nebo, jak se to jmenuje? Přestaňte nahánět. Trolové sem. Vy na ně. Ta jízda úplně zdrhla. Jo, ta jízda úplně zdrhla. Kde je náš boss? Jo, to bylo úplně zbytečný, pač tady nikdo nebyl. OK. Jo, to je moc bolestivá bitva. To si načtu znova. Kurňa, ale je to docela dobrý ten, docela dobrý to žrádlo s tou vybuchující municí, ono jim to nějak ubližuje, že jo, ono je to dezorientuje nebo něco takového. To jejich debilního skavena jsme... Ale ty vole, vy tady děláte co jako hoši? Proč zdrhej? Proč zdrháte trolové? Skřípala je docela dobrý borec. Au. Snotty's
Tyhle musíme sejmout a tam ty. Oh, jo, prolové se nám zmátořili. No jenže tyhle z ti... rychlost 59, rychlost 40, já nedožedu. Zap tohle. Tej, on zdrhá, what the fuck? No, to jsou ty koulometači, no. Yikes, tak to možná i prohráme, tyjo, ne? Okej, to jsem čekal, že bychom to mohli vyhrát. Ale ne, okej. To bych potřeboval někoho kolem sebe aspoň, ale no tohle. Jo, to je prohraný, okej. Ty nás masakrovali. Ne, to je zbytečný, to je zbytečný, tam nikdo nejí. To se netrefíš. O co, že se netrefíš? Oh, ok, trefil se, ale nic to neudělal. Ok. Jo, a ten náš šéf už taky zdrhá? Yikes. Oh, ten zdrhá úplně, ok. Dobrý. No, no. To byla velmi vyrovnaná bitva. Jen on měl prostě lepší armádu. To by se dalo vyhrát. Bude to načíst? Nebo mi to uložilo? Ne, dobrý, 115, ok. To je blbý, no. Jak se dostanu přes moře, když mi na mě zautočí? Jo, my jsme bez pohybu. To je výborný, to je na konci kola uložený. No tak to je krásný. No nic, tak tohle si necháme asi pro příště.